tady choreografie rekreačního tance Disco Zemská liga. 2-2-2-2-2-2, tedy 5x2. No a na tom se umístila taneční škola Lonas Dance Monkey Ray. I od vás jaká reakce, co? Feedback? Nic. My jsme to nevyzkoušeli, my jsme na začátku byli, že budeme jmenovat všechny školy a vyzkoušíme, kolik tady je publika. Takže my to teď vyzkoušíme na závěr. A teď už se podíváme na vítěze. Vítězem se stává se známkami 1-1-1-1, tedy 5x1. Mickeyho škola vaření a D2 Dance. Že nejmenší tanečníci to mají vždycky nejtěžší. Za prvé najít značku, tedy nestratit se. Za druhé, vzpomenout si, co bylo potom, když už jsem udělala to předtím. A za třetí, vědět přesně, kde sedí maminka, protože pro maminku se tančí. Všechno ostatní není důležité. Tak, to jsou 3 nejdůležitější informace, které potřebuje malý tanečník na parketě. No tak já jim ještě nezávidím ty nervy. Oni teda nervy většinou nemají a jsou v pohodě, ale... Vůbec nevědí, co to je. No, takže jim je vlastně závidím. Tak a pojďme na to, máme tady poslední vyhlášení výsledků. Tedy špuntíky posuneme dopředu, aby se s maminkami mohli vyfotit a pojďme se sem těsně před nás choreografii rekreačního tance Disco Dance Zemská liga, tedy ty, kteří už postupují na jedno kolo a tam už se s námi rozloučí.